to? No, včera tady vykouknul na Lukáše, když to hnojili. Vyšel prý k tomu rozrytí, viděl traktor, tak se otočil a šel zpátky. Kdyby náhodou na tebe vykouknul, tak abys viděl, že to je on. No, tak když tak ho naložím na vozejka, budu to on točit. No, dobře, tak jo.